Zdravím všechny v dalším díle realitní abecedy. Dnes jsme u písmene J, J jako jistina. S tímto označením se setkáte v případě, že si budete brát na svou nemovitost hypoteční úvěr. Jistina je částka, kterou si od banky půjčujete a v budoucnu se s ní budete setkávat na vyúčtování, kde uvidíte zůstatek, který ještě bance dlužíte, bez úroků a dalších poplatků. A jak to vidíte vy? Jistina to je nějaká částka, kterou ručí věřiteli dlužník. Jistina to se skládá, když je víceméně záloha na nemovitost. A u dalšího dílu se na vás těším, tentokrát s písmenem K.